Takže čau, tady vás vítám dnešního videa a toto video je pro ty, co končí. Je to prostě pro ty, co končí z důvodu toho, že teď hodně často youtuberky končí v tomto období. A mě to docela, omlouvám se zpráva. A prostě mě to hrozně mrzí a všem udělám video. Takže pokud se na tohle bude video, na tato video, bude se někdo, co končí, dívat a ještě úplně neskončil, tak mi řekněte, o čem byste chtěli video a já vám ho natočím, jo? Takže je to taková, omlouvám se. Jo, omlouvám se zase zpráva. Prostě, jak jsem řekla, kdo teď končí, tak mi napiše do komentáře, jaký video bych chtěla, abych natočila, protože já ho klidně a s radostí a s chutí natočím. Jakýkoliv smutný, veselý a já taky budu natáčet, omlouvám se, zpráva, to už nebudu stopovat, tak. A prostě jsem si řekla, že vám natočím každému video. Ještě natočím jedno video a to bude prostě to, co mě napadne, bude smutný video, bude to ukončení prostě. A vy si ještě napište do komentáře, jaký video byste zrovna chtěli, ale jenom ty, co končí. Mě tak líto úplně všech. LPS Ada končí. LPS Evelyn bude končit. A už nevím, ale všichni, co končí, tak mi to napište do komentáře. Všichni LPSačky, prosím, všichni. Já vám ráda s radostí natočím video, protože mi všichni budete chybět. A taky vám natočím video jedno, co mě napadne. Mým mozečku. No. A tohle video je spíš smutný, budete mi vážně všichni chybět a vy, co končíte, mi teda napište do komentáře, jaký video byste chtěli, já vám ho ráda natočím. Děkuju. A zatím ahoj! A to video vyjde možná ještě dnes. Ahoj!